Chlapi, Dunaj se blíží. Je tak hrozný počasí, že nemáme ani pivo. Tak to není už dlouho nebylo. No. Vemte si bagry a pojďte žrat ananas. Tohle doma rozhodně neskoušejte. Ale pak přidá 200 stupňů. Uděláte srandu, ne? Ne, pak počas si dáme, to jako si musíme přiznat. Já jsem se stalo, že přijem na chatu. Ty vole, to bylo to špatný, ale to se spělký se zase. Já nejak posledně. Ježišmarja, jedem, balíme chydlátka. Co opus vzadu?
A rekord o minutky, ale... Tak jdeme dobít Liberland. Jasný, docela mi buší srdce. Liberland dobyt. Tak takhle si my s Alíkem užíváme v Srbsku. Je to expedice, je to těžký, celý den jsme nejedli, tak... To fakt je. Tak hurá na Vukovar, borci.
Co borci? Říkala, že jí líp. Ninja? Ninja. Ninja. A Harley asi. Volá ručník, mydlo volá ručník, slyšíme se? Zvednu trochu. Takhle jsme kilometrů. 99. Čau. Tak to si kluci ještě máknou teda pěkně. Yeah! Mana stýrská, šlívka. Dobro, došli. Dneska rekord máme, ne? Asi za 110 korun litr 50. Ale je lahodná, Není pozor. špatná. 110 korun? Asi 110 korun, fakt. Jak jdeme na jich, jsou ceny čím dál mírnější. Začneme víc chlastat. Tak co Staňo, co říkáš na Nový Sad? Je tady krásně. To jenom, že nejdem na loď. Škoda, že? Bude zítra. Tak co předsedo, jak to hodnotíš? No jo, dneska pěkný den. Staňo, dobře jsi zajezdil? Výborně. A to je jsem. Já jsem si dobře zajezdil. Jednu paní Akorát to zase bylo o 15 km dál, jsme čekali. Tak jsme zase přijeli v podstatě za tmy, no a tak to se dá dělat, že jo. Ne, nejsme tady za odměnu, že jsme tady za trest. Její větříčko studna je, její větříčko studna. Je takhle se rekordy nedělajou. Slunko na hlavníku a sílej na břeh, jo. Extrémní situace se žádá extrémní řešení. Naštěstí vybavení jsme, takže možná neradu. Aby milá věděla, aby milá věděla. Tak jedem proti větru. Její větříčku do rána, její větříčku do rána. Pozdravuj od Galána, pozdravuj od Galána. Ale tak trošku ti tak grindá, jo. Její větříčku do noci. Že mě není pomoci, že mě není pomoci. I voják zbytečný je navždycky zbytečný, navždycky dezertér. Že jste byli zmrzlí a mokrý, že? Ne, vlny jako kráva. Vlny, nedalo se. Já už jsem to považoval za nebezpečný. Tu je 25 a mám to plný kecky. No, Jako. jasný, to je jasný. Tak na Bělehrad. Ahoj. Ahoj. Vracím ti tvoje žezlo. Až bude náledí, tak můžu. Krásně seká. Na Bělehrad. Na Bělehrad. Samozřejmě nic zvyká, vy dva dohromady máte to ještě méně než žalí. To je pravda.
Zdravím. Zdravo, vysílačka. To? Kdo má narozeniny? Narozeniny je venku, oslavenky. Venku? Ten se mohl popřát. No. Ty vole, ještě zprovoznil ten telefon. A k tomu asi došlo, že to je vypáno.